tak jedeme, paní Terezo. Nepřipadal jste si, nebo nepřipadal jste ostatním dětem trochu nemoderní, nebo divnej? Ano, snad ano, ale já jsem měl to štěstí, nebo spíš to byla smůla, že právě jako jsem se doma nudil a ve škole nenudil, tak jsem jako od první chvíli byl pořád jako absolutní primus prostě. A v tom věku na obecní škole děti ještě nezávidí. To ještě naopak sympatizují s tím. Teprve s dobou poberty přijde to, že začnou toho premianta nebo nějakého vyniká trochu ironizovat a podobně. Že. Ale to zase je dobré, protože samozřejmě, že učitelé na obecné škole a později i profesoři na gymnáziu se ze mě snažili udělat takovou primadonu. Byl jste ten, když jste byl v tomhle věku, který chce vykonat něco velikého? Nikdy jsem nezatoužil třeba být vladařem, to ne. No mě působily staré řecké a římské báje. Tak třeba postava Achillea, největšího řeckého hrdiny před Trojou, že? A to jste chtěl být? To by bylo přehnané. Mě to úžasně imponovalo. Vlastně to jeho životní heslo, které jaksi zní vždycky jen první být a vynikat nad všechny jiné. K těm mýtům existuje takový jeden, ze kterým vy jste se vlastně ztotožňoval. Můžete mi k tomu něco říct? Když mě bylo 19 let, tak jsem čistě náhodou, jeden kamarád mě zavedl na Wagnerova Lohengrina. Já jsem Wagnerovu hudbu do té doby vůbec neznal. Já byl úplně uchvácen, ta hudba je sama o sobě čarovná, ale i ten děj, kde v podstatě jaksi rytíř svatého grálu, rytíř něčeho, jako i něčeho, co to je ten svatý grál, to tam není. Je to něco ideál, něco čistého. Přijde mezi lidi, snaží se něco dobrého vykonat a zkrakuje a zase odejde. Tak nějak tohle jsem cítil, že jako je nějaký archetyp mého života. A to platí pořád. No tak projevilo se to třeba tím, že mě samozřejmě za komunismu za pana Husáka vyhodili, že jo, z univerzity, že jsem tedy 20 let ve své vlastní vlasti nemohl publikovat. A do jistý míry to uděl filozofů vše, že. Byl jste věřící, když jste byl dítě, nebo když jste byl v pubertě? Ano, ale tady jde problém o to, co to je víra. Chodil jste do kostela? Chodil. Plnul jste k církvi? Právě ovšem, protože ta liturgie byla tak úžasná, tak později už jsem do kostela moc chodit nemohl, protože mi to všechno připadalo a upřímně připadá dnes hluboko pod úrovní. Jak pokud jde o ty obřady, tak pokud jde o ta kázání. Jo. A to mě samozřejmě vadí prostě. Víra. Člověk potřebuje něco, k čemu se, něco vyššího, k čemu se potřebuje překlonit. V tomto smyslu jsem víru měl od dětství a nikdy ji nestratil. V dětství a v pubertě jsem si ještě to mohl formulovat katolicky. Později už tak trochu, jak jsem říkal, lohengrinovsky, wagnerovsky, že později už řekněme utopicky, chcete-li tedy jako jaký ideál lepšího života budoucnosti. Ale v jádře určitou víru potřebuju vždycky, že. I když jsem přišel o různé iluze dětství, iluze křesťanské nebo iluze raného socialismu, prostě, které jsem sdílel, řekněme, po roce 45, jako myslím, že většina národa tehdy. Tak to nepřišel jsem o víru, že taky vůbec nemohl bych žít, patrně bych nemohl 14 dní žít, kdybych nevěřil v nějaký smysl a v něco ideálního. Prostě. Jak vlastně začalo to vaše lnutí ke komunismu nebo ke komunistům? Je no vlastně tak takový to, jako switching, jako velice rychlá změna. Já bych to opravil. Lnutí ke komunismu to nebylo. Komunismus se tu najednou odstl po roce 45, řekněme. Pokud s něčím jsem sympatizoval, tak to byl ideál socialismu. Co mě spojovalo s tehdejším jaksi komunismem, nechám-li stanu řekněme zločiny, které přišly až tak u nás kolem roku 50. A vy jste o nich nevěděl? Ale kdo by o nich proboha nevěděl, že
Už jako dítě jsem něco slyšel, něco takového nejasného, tu takové zprávy chodily, že jdou nějaké podivné procesy v Sovětském svazu. To už jsem věděl jako dítě. To jste určitě postřelil, že se zavřely hranice, že zavřeli spoustu lidí, když jste řadu těch lidí musel znát? Ne, to ne. To samozřejmě první rána, projev určité naivní důvěry, bych řekl přesně, byly samozřejmě ty procesy u nás. Nikoli ty sovětské procesy. O nich jsme totiž byli ujišťováni, že toto u nás touto cestou nepůjde, že třeba nebudou kolchozy, nebude použito násilí. Prostě naši učitelé, především Zdeněk Nejedlý, nás jaksi učili, že u nás jaksi ten komunismus půjde cestou demokratickou, že se propojí ideály socialistické s ideály Masarykovými. My jsme tomu věřili, bylo nás spousta, ale myslím, že tomu věřili i ti, co nám to říkali. Pak jim to Stalin zatrhl. Prostě. A to je právě vlastně ta věc, kterou vy pořád říkáte, že člověk má tendenci věřit tomu lepšímu. Ano. A pak tu musí do víru korigovat. No, tak samozřejmě první proces s Miladou Horákovou, proces později s Rudolfem Slánským a s Klementem, to byly strašlivé prostě rány, prostě strašlivé zakolísání, že prostě. Rozhodně tedy s tím se nemohl nikdo ztotožňovat. Já měl do jisté míry štěstí, že v roce 50, když probíhal ten první proces, tak jsem byl na vojně. A na vojně se nediskutuje, nedebatuje. Cítil jste se spolu zodpovědný za takové věci jako člen strany? Cítím se spolu odpovědný za všechno zlé, co se stalo za mého života. Pro mě je doživotním traumatem to, že jediný tvor, který kdy teda Machovce dovedl vždy čolikrát jasně přetrumpnout, dívka jménem Eva Brumlová, skončila 17-letá v plynové komoře. Celý život mě traumatizuje to, že já žiju a ona nežije. Proč jste z té strany pak nevystoupil? Protože nevystoupit ze strany by nebylo žádné řešení. Prostě. Protože kdybych vystoupil ze strany, tak bych patrně mohl se živit na nejvyš, jaksi jako někde jako zahradnický učeň. Prostě. Nevystoupit vlastně duchovní, vystoupit někde ze strany kolem tehdejšího roku znamenalo znemožnit si bojovat za ideály Masaryka. Za ideály Masaryka doma. Byla možnost pouze emigrovat a pak za ně bojovat venku, anebo nenápadně, nejprve tedy pomocí třeba, že jsem, když jsem psal knihy o Dobrovském a Palackém, mimochodem už v 50. letech, tak jsem mohl ty ideály Masaryka pomalu prosazovat. Já si osobně myslím, že není nic strašnějšího než společenský ideál, že vlastně vždycky je to konstrukce, že to nikdy nemůže dobře dopadnout. Já a vůbec mě není jasný, je prostě člověk, který napsal to, co věří, říká to, co věří, jak vůbec mohl těm komunistům být pět minut věřit. Naprosto nesouhlasím, Rusu. Protože bez společenských ideálů by lidstvo vůbec nepřežilo. Samozřejmě, že ideál se může zvrhnout, ale a tak se to také mnoha ideálům přihodilo, že Ježíš kázal království Boží na zemi a apoštolové to rozšířili do celého světa. A byly z toho později křižácké války, vyvražďování lidí, byla z toho inkvizice, nové vyvražďování lidí, ale z toho neplyne, že by ten Ježíšův ideál byl špatný. Takže vy si nemyslíte, že fašismus a komunismus je to ten? Ale prosím, to je celá absurdní myšlenka, že fašismus principu, nejenom v praxi, ale v teorii je zločinný, že v teorii je založen na rasismu a nacismu. Je to znamená privilegium rasy a privilegium jednoho národa, jako vyššího národa a vyšší rasy. To je zločinné od samého počátku i v teorii. Když to socialismus, jak správně napsal Masaryk, je jeden z humanitních ideálů, stejně jako liberalismus, ideál svobody, taky socialismus jako ideál prostě pomoci pracujícímu člověku, aby slušně žil, aby měl přístup ke vzdělání, je původně humanitní ideál. O tom stokrát psal Masaryk, že? V tomto smyslu to Masaryk vyjádřil krásně slovy, že
zvítka jde s marxismem, řekl, často se socialismem, ale vždycky s lidem. Řekněme, tak to bylo jedno z těch hesel, které na mě jaksi působily. Že... To jsou věci, které vyplývají z toho, že lidi mermo mocí chtějí zvrátit prostě určitý věci na světě, chtějí jakoby ano, lepší pro všechny ostatní, ve skutečnosti chtějí moc. Odtud ta vaše teze o tom, že ideály budoucnosti jsou hrozné. Jenomže kdyby ty lidi ideály neměli, a to bohužel hrozí tomu dnešnímu člověku trčícímu televize, tak jim začne být všechno jedno a vyhyneme sice bez poprav a bez koncentračních táborů, ale vyhyneme naprosto dobrovolně do 100-200 let. Strašnější než ideál, který se může zvrhnout, je lhostejnost. Nejkrásnější slovo o svobodě řekl francouzský filozof Voltaire. Člověk může jednat, jak chce, ale nemůže chtít, co chce. Prostě. Jinými slovy, my něco chceme a podle toho jednáme. Ale právě v tom chtění jsme determinováni. Například my nemůžeme chtít něco pro sebe špatného. Že? Právě to chtění nakonec plyne z determinace genetické, determinace prostředí, determinace dobou, rodiči a podobně. Že? Tak v tomto smyslu věda musí stát na základech determinismu, že? Ale to neruší ten ideál svobody v tom smyslu, že člověk za prvé musí jednat, za druhé, že konflikt motivů, když nevím, co je dobré a špatné, tak nesmím sedět 10 let a čekat. Musím riskovat rozhodnutí, to znamená, musím se rozhodovat, i když tím vím, že i to moje rozhodnutí má možná v sobě taky nějaký rub. Prostě. Svoboda je tedy pro bytosti jednající a riskující. Kdo si myslí, že je svoboden, ale nejedná a neriskuje, tak sobě má úplnou iluzi. Že? Svoboda k tomu někde se válet u moře nebo sedět u televize, je to taky určitá svoboda, jak vidíte, nízká a povedla by lidi k úplné mravní neodpovědnosti a nakonec k rychlému zániku lidstva. Existuje na světě něco, bez čeho se vy osobně nedokážete obejít? Vždycky je to jediné, aktivita. V roce 1948 jsem se musel trochu zapřít, abych mohl dobýt aktivní. V roce 1968 jsem se z téhož důvodu nesměl ušít z komunisty, protože to by byla velezrada. Když jsem psal knihy o Masarykovi a Husovi, tak jsem nemohl tu komedii odsouhlasit, tu okupaci jako něco dobrého prostě odsouhlasit. To by byla velezrada, že? Někteří z kolegů pak zůstali na Západě. Já jsem nepovažoval to za vhodné, že? Protože i když mě jmenovali ve Vídni okamžitě a mohl jsem zůstat ve Vídni jako univerzitní profesor, tak zaprvé jsem si myslel, že těch emigrantů máme ve světě dost a že to mnozí řeknou lépe a radikálně než já. A za druhé nějak jsem cítil, že já mám tedy kořeny své bytosti tady doma. Prostě, jak si... Ať co do mojí sílu, tak co mají slabost, cítím, že patřím tam, kde... Měl jste rodinu tehdy? Měl jsem syna, dceru, manželka bohužel nebyla zdravá a brzo potom zemřela, že, ale tím spíš jsem se o tu nedospělou dceru, syn už byl na vojně potom, ale musel jsem se o ně starat, že filozof, který není současně člověk, který nemá zážitky erotické a nemá zážitky otcovské, to je bude těžko dobrý filozof. Považujete Palachovu smrt za něco pozitivního? Měl to udělat? Kdybych byl tenkrát ke mně přišel, tak bych mu to neradil.
Když už ale to udělal, tak bylo samozřejmě nutné to ukázat, že to byl projev hrdiný a prodiný projev proti okupaci. Že? Já osobně myslím, že jak si je třeba vzdorovat, ale řekněme, mým ideálem je tedy Gandhi, nemohu chtít dát dneska svým žákům Palacha za přímý příklad, že aby boj za ekologické vyčištění Vltavy se upálili prostě. Ale mohu jim dávat za příklad Gandhiho, aby propojovali náročnost a nedali jim pokoj a byli aktivní, jak si, ale žili. Tím se dostáváme k tomu asi nejpodstatnějšímu, to je taková základní vaše teze, že ta chyba, které se lidstvo dopouští, pravděpodobně spočívá v tom, že už v začátcích této kultury se radikálně rozešel, dejme tomu, svět rozumu a svět citu. Svět filozofie a svět intuice, dejme tomu, svět rodiny a veřejný život. Já osobně se domnívám, že na jedné straně sice vznik dělby práce, to znamená od tehdy ševců a krejčích a námořníků a podobně, až po dnešní specializaci, kdy už máme inženýry pro všecko možné, od stavebních a po ekonomické, a kdy máme lékaře, už pomalu odborník na levé ucho, prostě tento princip specializace byl nutný. A filozofie vznikla jako pokus to rozdělené zase nějak dohromady, ale tady myslím, že se udělala určitá generální chyba, totiž, že nedocenili právě mýtus, že filozofie vznikla jenom jako filozofie ryze abstraktní, prostě uvažování o člověku, o morálce, o soucnu podobně, ale já například nevěřím na to, že když Aristoteles napsal první geniální knihu o etice, tedy teorii morálky, nevěřím, že by to na člověka někdy mravně kladně působilo. Věřím, že působí příklady. Já myslím, že v morálce působí jen a jen příklad. A to příklad dvojího druhu. Příklad okolí, to znamená příklad tatínka, maminky, laskavé, hodné maminky, statečného otce, že případně příklad zase dobrý nebo špatný to může být. A nebo tedy postavy mytologizované. Právě ti hrdinové mýtu, jak jsem o tom mluvil v počátku, to znamená ti postavy třeba jako Achilleus nebo Odysseus nebo Agamemnon, a nebo zase ty ženské postavy jako Ifigenie nebo Elektra nebo Antigona. A tohle se nepodařilo. Filozofie zůstala abstraktní a nenaučila se, aby lidé jaksi uchovali si určitou obecnou úctu k těm ideálům, řekněme, hrdiny, ideálu obětavosti, ideálu mateřské lásky, a já nevím, dceřiné úcty a podobně. Kdybych to měl říct, teoreticky bylo možné, i když nutně vznikla věda, která začala kácet lesy a jezdit po moři a po lodích a podobně. Teoreticky bylo možné uchovat to, co ve všech starých náboženství bylo, totiž lásku k matce zemi. Že? Lidi dneska zemi používají jako materiál, že inženýr, ať je to cement, ať je to železo, ať je to dřevo, je to pro něj bezcenný materiál. Že? A v jádře hodnotu vidí až v tom, když to technicky zpracují, ale k tomu materiálu úctu nemají. Pokud nemilujeme zemi, přírodu a tak dále, tak taky ji neuchováváme. A pak prostě tato civilizace tím právě samými všemi těmi úspěchy ekonomie a techniky páchá pomalou sebevraždu. Že ničíme si vzduch, ničíme si zeleň, ničíme si vodstvo, že? Prostě protože tady nikdo těm ekonomickým lobby a těm různým technickým manažerům nebrání v tom, aby se na planetu dívali jako na matku, ale oni se na ní dívají jako sprostý materiál, který mohou využít. To je tragická chyba. Vidíte nějakou souvislost mezi tím, co jste právě vysvětlil, a takovým mizogenismem, který se rozmáhá? Rozhodně bych byl ochoten
tvrdit, že jedna z příčin toho hrozného ekologického úpadku, ale také jaksi politického mravního úpadku je, že naše civilizace je jednostranně mužská, že to je takzvaný patriarchát, že ženy hrajou buď úlohu v nejlepším případě inspirativních milenek, že, nebo matek, rodiček, podobně, ale že není doceněna role ženy a není doceněna prostě role vlastně ženského prvku v lidství vůbec. Kdybych to měl víc trochu přehnaně, tak bych řekl, že feminismus a ekologie je vlastně jedno a totéž, protože mají společného jmenovatele. Tedy ekologii jde o záchranu lidského rodu, aby lidi neviděli jenom ekonomické úspěchy v rámci pětiletí, ale by mysleli ve staletích na záchranu lidského rodu pomocí záchrany života schopnosti naší planety. No a co je úkolem ženy? Žena jako rodička opět je daleko blíž spjata s lidským rodem, s jeho udržením než muž. Muž konec konců, to si přece musíme jako muži přiznat, se může chovat jako medvěd. Medvěd prostě navštíví medvědici jednou za rok a udělá jedno nebo dvě medvíděta. A pak opět odejde a rok ho nevidí. Že ono to často u lidí bývá bohužel také tak. Já neříkám vždycky, že. Ale je to častý princip. Nakonec ta záležitost udržení rodu je pro muže otázkou několika minut. Prostě. Když říkáte, že se na příště neobejdeme bez aktivní účasti žen ve veřejném životě, co tomu vlastně brání? Brání tomu předsudky na obou stranách. Předsudky mužů, kteří prostě si pořád myslejí, že oni mají patent jaksi na všecko. Já, že to byste nevěřila, že jim na univerzitě se setkám s názory, že ženská vyjádře patří do kuchyně a do postele. A za druhé jsou překážkou mnohé ženy samé, protože buď jsou to takzvané putičky nebo slepičky, které jsou spokojené jenom právě tím, že jsou zavřené u těch svých talířů a hrnců a podobně. A tyhle ženy bývají největšími obránkyněmi takzvaného patriarchátu, té vlády, tedy otců vlády mužů. Že. Pak jsou taky určitým nebezpečím některé ženy zbrklé nebo dokonce psychopatické, které sice jdou do feminismu, ale aby se třeba ukájeli svoji sexuální frustraci nebo zhrzenost, nebo že nejsou milovány nebo neměli děti a podobně. A jdou tam proto a dělají to tak přehnaně a tak hystericky, že tím dělají spíš ostudu. Jestliže například už jsem slyšel několikrát, že jistá dáma nebo dívka se nechá na 2 hodiny někde ukřižovat jaksi na branách Temelína, no tak rozumíte, tak buď je ta holka bláznivá, to, nebo je tak horlivá, to já nevím, ale v každém případě tohle nedělá dobré služby ani feminismu, ani ekologii. Protože normální člověk si řekne, no, prostě to jsou blázni, prostě a jde od toho pryč. Že. Čili, ještě bych se vás zeptala k tomu tématu vážně. Vy jste asi nespokojená, že? Ale ne, tady varuju před 2 extrémy. Já jsem spokojená, já jenom... pasivními ženami abyste, a těmi hyperaktivními... Abyste rozuměli, já nepřestávám žasnout nad tím, že když to, co vy říkají ženy, když to říkají feministky, tak to vzbuzuje obrovský odpor a když to říkáte vy, tak máte narvanou posluchárnu, ale tak to prostě v životě chodí. Já jsem asi před 2 lety měl krásný zážitek. Odcházel jsem z velké posluchárny po nějaké přednášce, podle mě není zcela průměrné přednášce, a tam stojí nějaká dívka, asi 20letá, a pláče. A jako přirozený takový jako otcovský půd, že staršího člověka, říká, ale prosím vás, proč pláčete, slečno, co se vám stalo? A ona se na mě tak podívá takovýma podivnýma očima a řekne, pane profesore, já vám tolik děkuju, že jste. Neřekla, že jste nám dobře vyložil Aristotela nebo svatého Augustina, nebo že jste. No tak to víte, že mi to dělalo dobře. Snad je to normální. Myslíte, že bylo by to normální, abych řekl, vy Husovi si koledvi, co to říkáte jen proto, abych vám dal jedničku zkoušky. Pardon, pane profesore, já mám takovou drzou poznámku. Proč jsme my muži všichni ješitní? Protože jsme muži. Protože musíme se trochu naparovat před samičkami. Protože vemte si, jak chodí kohout po voze, že? On je taky nakonec jenom ten dárce spermatu. Ty slepičky, vajíčka nám dávají slepičky, ale jak ten kohout se naparuje, že? Ono dost dobře
nemůžeme jinak vzbudit zájem samičky, než že před ní něco ukážeme. Že jeden se vytahujeme slovy, jeden muzikou. No, prosím vás, jak by se člověk mohl bát něčeho tak absolutně normálního, že to je to vlastně jediné jisté v životě. Smrti se člověk nemusí bát, to se každému podaří hned na poprvé. Hned na poprvé. Prostě jediná věc, kterou se nám podaří na poprvé. A je něco po smrti, aspoň pro vás? Já nevěřím na to, že by individuálně se jako probudil někde jako v jiném pokoji, nebo že by někde na nějakém ráčku nějaká dušička jaksi na věky věků někde nikala, někde. Mimochodem to ani není v židovství, v křesťanství, není to v těch velkých náboženství. Tenhle ten nesmysl o takové nesmrtelnosti se dostal do filozofie vlastně omylem z řeckého filozofa Platona. Prostě u Ježíše to není, že u Ježíše je na nejvíc slovo, a to je také dogma křesťanství, věčný život. Věřím v život věčný, a to já věřím věčně, že život můžeme a musíme pečovat, aby se věčný život uchoval. Ale to přece neznamená, že by prostě Milan Machovec se všemi těmi bolavými zády a nohami, že by, a se všemi těmi názory dobově omezenými musel existovat a tak dále. Kdybych řekl, mně je daleko bližší myšlenka Boha než posmrtného života. A právě řekl bych, i ti, co věří v Boha, by měli věřit, že Pán Bůh nedělá nesmysly. To, aby, já nevím, paní Věra Nováková, která celý život pěstovala řetkvičky a na ní víc se nezmohla, aby žila miliony a biliony věků někde v obláčku, je přece nesmysl. Jestli je něco jako Bůh, tak asi nedělá absurdity, že?